Ahoj, vítáme vás u nového videa, my se právě nacházíme v Holandsku a dneska si ukážeme, co všechno se dá vidět a zažít v Amsterdamu. Když se řekne Amsterdam, tak asi první člověka napadnou drogy a holky, ale pro nás je to spíše o městě samotném, o kanále, o památkách a hned tady u nádraží Amsterdam Central Station najdeme kostel svatého Mikuláše. Kolem dalšího zajímavého kostela jsme se přesunuli na náměstí, kde mají blešný trh a městskou bránu. Co vás v městě určitě nadchne, tak jsou kanály, protože celé město je postavené na řece a je tady přes 165 kanálů, které měří dohromady přes 100 km. No a celkově by tady mělo být okolo 1500 mostů. V neodmyslitelně patří tulipány a proto jsme se vydali na květinový trh, ve kterém si můžete koupit sazeničky a vysadit si je doma. Podobně jako všechna hlavní města, i Amsterdam nabízí spoustu kulturního vyžití, ať už se jedná o muzea nebo divadla. Máme ale pěkný počasí a tak muzea necháme muzeí a radši se pojáme do parku. Tak mysleli jsme si, že v parku si odpočíme od všech těch lidí a kol a té městské vřavy, no ale to jsme byli hrubě na omylu, tady je snad celý Amsterdam, všichni tu sviští na kolech, leží na zemi, válí se, odpočívají. No, však vidíte sami. A dalším zajímavým místem je Královské náměstí s Královským palácem, ale jak vidíte je tady hrozný rozruch, strašně moc lidí, bojuje se tu za Ukrajinu, za Palestinu, jsou tu holuby, no prostě mela. Uděláme si takovou malou odbočku od památek a povíme si, jak v Amsterdamu zaparkovat, pokud přijedete autem. Asi nejlepším způsobem jsou parkovací garáže Park and Ride, kde celodenní parkování v týdnu stojí 8 € a o víkendu pouze 1 €. Ovšem za podmínky, že využijete pro dopravu do centra veřejnou dopravu. Funguje to tak, že vjedete do garáže, zaparkujete auto, nedostanete žádný lístek a musíte si koupit jízdenku na MHDčko, která vás sveze pouze jednou do centra a jednou z centra. Musíte mít lístek označený při vstupu i výstupu a potom po návratu u automatu si načtete lístek a tím dostanete slevu na parkování, jinak by vás to stálo asi 28 € na den a to určitě nechcete platit. Pokud si chcete aspoň na chvilku odpočinout od lidí, tak můžete loďkou přejet na druhou stranu Mořského zálivu. Modrobílé trajekty jsou zdarma a jezdí každou chvilku a taky tady mají rozhlednu. Když už jsme tady v Amsteru, tak se určitě musíme trochu zmínit o těch holkách a drogách, protože marihuana a prostituce je tady legální. Hned kousek od hlavního nádraží se nachází čtvrť červených luceren, takzvaný Red Light District. A tam je vysoká koncentrace coffee shopů, kde můžete zkusit trávu a zároveň tady tyhle pokojičky, zde se večer objeví holky a můžete vyrazit za dobrodružstvím. Až budete v hlavním městě Holandska, tak si všimněte, že některé domy mají nad sebou takové háky a je to z toho důvodu, že kvůli vysoké daně byly kdysi domy stavěny hodně úzce, protože čím širší dům, tím vyšší se platila daň. No a aby tam dostali nábytek do těch pokojů, tak mají takové výtahy. Na závěr jsme si pro vás připravili bonusové tipy, co vidět v okolí Amsterdamu. Jedním z nich je skanzen Kindervik, kde najdete 19 větrných mlýnů z 18. století. Za 16 € můžete nahlídnout dovnitř, anebo si to projít jako my takhle zvenku. Dalším místem, které stojí za vidění, je skanzen, který se jmenuje Zaan ze Schans a najdete ho na severu Amsterdamu. Sice je tady větrných mlýnů jenom 6, ale kromě nich je tady spousta muzeí a ochutnávka sýrů a můžete si tam koupit spoustu suvenýrů. Přijde nám to takové více pro turisty než mlýny Kindervik. No a děkujeme, že jste to dokoukali až sem, že jste nám věnovali pozornost, klikněte na odběr a uvidíme se spolu v dalším videu.